Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. A dnešní video bude první video z takové uklízící série na téma třídění, protřídění věcí v domácnosti. Začínám teda koupelnou, potom bych chtěla dělat kuchyni, třeba potravinovou skříň, spíš různé skřínky, kde máte uložené potraviny a tak dále a tak dále. Budou to takový kratší videjka. No a proč vlastně třídit? Protože za prvý podzim, venku je hnusně, ideální počasí na to být doma a něco prostě udělat v domácnosti. Pak se blíží Vánoce, kdy dostaneme spoustu věcí, ty domácnosti jsou potom úplně zahlcený věcma, takže je úplně skvělý si předtím všechno vytřídit, aby bylo zase kam dávat to nový. No a pak taky, když víte, že máte ten šuplík nebo tu skříň vytříděnou, tak je to teda aspoň pro mě naprosto skvělej pocit a člověk si připadá tak jako nezahlceně a tak prostě volně. Takže dneska teda začneme koupelnou. Kde budeme třídit? To, kde máte kosmetiku, čistící prostředky, takže nějakou galerku, skříňku nebo jenom boxy, prostě co máte v koupelně, plus teda ty čistící prostředky, které já mám v technické místnosti, ale taky to spoustu lidí má v koupelně nebo na záchodě. Takže to je naše koupelnička. Já nemám takový, nemám galerku, nemám skříňku s výsuvem, mám tady takový starý skřínky z Jisku. Je to tady fakt asi 15 let koupený jako provizorium. A už to tady jako zůstalo. Což, kdo mě sleduje díl, tak to jste si určitě mohli všimnout, že těch provizorií je tady u nás doma trošku víc. Takže nebudu třídit teda všechno, protože něco už mám vytříděný. Budu třídit tady asi dva šuplíčky a potom teda budu třídit hlavně ty čistící prostředky. Takže já budu třídit tenhle šuplík, kde mám všechno, co se týče péče o zuby. A potom tenhle šuplík, který už ani nejde otevřít, jak je narvaný. A tam jsou takové věci, co nepoužívám tak často. Mám tady hodně krémy na opalování a takové různé věci na péči, co moc nepoužívám a popravdě ani nevím pořádně, co tam je. Takže to chci protřídit. Hlavně, abych taky věděla, co mám a nekupovala jsem to třeba zbytečně po druhý, když už to doma mám. Budu postupovat tak, že všechno vyndám, protřídím. Mám tady nějaké boxíčky, takže ty asi rovnou vytřu, protože předpokládám, že tam bude prach. A pak to tam zase všechno naskládám. Takže začnu vyndavat a budu se dělat takový hromádky. Je důležité říct, že já už to tady všechno jako mám zorganizovaný, ale když něco zorganizujete, máte zorganizovaný šuplíček, výsuv, boxík, tak je ale potřeba to čas od času protřídit. Takže já budu teď jenom třídit, ne organizovat. Takže já tady mám takhle jeden boxíček. A tady mám mezizubní kartáčky a takové různé věci, kde já teď určitě zjistím, že některý mám xkrát a vůbec třeba nevyhovují velikostí. Tady ty jsou, myslím, z toho posledního videa kupovaný v Actionu. Stály fakt pár korun a musím říct, že nejsou vůbec špatný, jo? Vůbec špatný nejsou. To třeba tyhle z DMK, tak ten mi vždycky třeba vydrží 2 dny. Takže, a to bych řekla, že tyhle jsou i levnější, jo? Takže tyhle už moc teda kupovat nebudu. No, tyhle jsou takový hodně podobný a taky skoro nevydržej, takže už je taky kupovat nebudu. Tady ta značka TP, jestli to čtu dobře, to nám vždycky doporučují na dentální hygieně a ty jsou fajn. I vydrží delší dobu, ale jsou zase
o dost dražší. Takže já si tady asi udělám takový hromádky. No, to jsem třeba ani nevěděla, že to máme doma, protože už jsem to fakt zapomněla. Takže tyhle, tyhle, tyhle. Pak tohle je taková jako alternativa dentální nitě. To zase bylo doporučeno třeba pro děti. Takže musím taky dohlídnout, aby to používali. Tady mám nějaký náhradní takový ty obaly na ten kartáček. Tady jsou taky ještě nějaký asi na vyzkoušení. Tady mám vzorek pasty, to nevím, proč je tam. Tady jsou ještě nějaký náhradní kartáčky. K jednomu kartáčku, teď nevím, co to je za značku, nemůžu si vzpomenout, ale ten už ani nekupuju. Takže to tady možná ani nemusí být. Tady je nějaký použitý kartáček, takže to rovnou vyhodím. Tyhle taky rovnou vyhodím, to vůbec nevím, kde se to vzalo. Ty bez krytu. Tak a samozřejmě vymiju ten boxík, protože ten to potřebuje. No a vezmu si teda na to jeden ubrousek. A dotřu to tady veledádřikem. To tam naskládám. Tak. Tak, pak tady mám druhý boxík a tam mám další tyhle nitě. Takže už mám druhý balení. Ty jsou zase trošičku jako jiný, takže vím, že mám taky zásobu a nemusím už to vůbec teda řešit. Ty si přihodím sem. Tady mám nějaký zubní pasty. Ještě nějaký kartáček, ten vyhodím. Jsou nějaký vzorečky. To se hodí, když se třeba někam jede jenom na kratší dobu. Tenhle, tohle zubní pastu, teda nevím, proč tady, jo, už vím, proč jsem kupovala 2 až 6 let, ale mám takový pocit, jestli to nebylo nějak původně kupovaný pro Lílu. Ale teď už používáme zubní pastu speciální, co jsme dostali z veteriny, takže to můžu taky asi vyhodit. Jinak já si to vždycky ty pasty vyndávám z těch obalů, protože to pak zabírá mi místa. A tady máme taky takový gelík proti vlastně prevenci zubního kazu. Taky nám to doporučovali na dentální hygieně. Takže úplně jsem zapomněla, že tady je. Takže zase to budu muset dát klukům, ať se to vypotřebuje. Ať to používají. Něco tam už vypotřebovaného je, ale nějak se na to zapomnělo. Takže to, aby si zapamatovala. Takže to ještě dotřu.
Takže tady jsou zubní pasty. Ještě mě napadlo, když máte v tom šuplíku chaos a nemáte to takhle rozstříděný, jako já už jsem to měla rozstříděný, tak je ideální vyndat všechno ven a začít třídit. Jo? Tady to mám všechno chaos, protože se mi to tam prostě takhle všechno vejde a kdybych to měla v těch boxičkách, tak se mi to tam bohužel nevejde. Chtělo by to prostě ideálně úplně jinou skřínku, ale prostě musím vystačit s tím, co mám. Takže tady teda zubní pasty plus teda ta péče. Až mi bude zase manžel volat z krámu, že jestli máme doma zubní pasty, ať se jdu podívat, tak budu hned vědět, že máme, že nemusí kupovat. Pak tady mám jeden boxík. A tady mám teda náhradní kartáčky. Tyhle už třeba vůbec nepoužíváme. Už většinou používáme ten Curaprox, anebo tady to, tu značku TP. Tohle už ani moc nepoužíváme, ale asi ho nebudu vyhazovat třeba pro nějakou jako návštěvu nebo někoho, kdo nebude mít nějakou nečekanou návštěvu, kdo nebude mít sebou kartáček, by se to mohlo hodit. Pak tady mám já svůj elektrický plus nějaký ty věci k tomu. Nabíječku. Jo, a tady mám ty tabletky, to mám vysypaný, jo, jsou ty tabletky, dvoufázové barvící tablety odhalující zubní povlak. To nám doporučili taky na dentální hygieně a to je super, jak můžete kontrolovat třeba děti, které už si čistí zuby sami, jestli si je čistí správně. Protože zjistíte vlastně, jak starý je ten plak, co mají na zubech. Tam je nějaká třeba červená nebo modrá barva, já teď na to nevidím. Použití tabletu vložte do úst, alespoň jednu minutu žvíkejte. Nový povlak se zbarví červeně, starý povlak modře. Takže podle toho se to dá hezky poznat. Vždycky, když to klukům dám, tak něco odhalím. Odhalím tam něco, takže je to fakt dobrá věc, i třeba pro větší děti, jo? Protože neznamená to, že když jsou velký, že už si ty zuby čistí perfektně, bohužel ne. A ještě u nás, když kluci nosí rovnátka, tak to je ještě jako důležitější si ty zuby čistit. Takže tohle já si dám, ale teď nevím k čemu. Možná k těm kartáčkům, že to dám takhle po straně. Jinak, kdybyste slyšeli chrápání, tak Líla to zabalila. Byla trošku nervózní zase, co se to tady jako chystá. Ale už je klidná, takže začala chrápat. Takže tady budou ty kartáčky. Možná to dám takhle. Takže tady to vlastně ani žádný velký třídění není. Spíš takový, jako abych si oživila v hlavě, co mám a co nemám, abych nekupovala zbytečnosti. Tady vlastně ještě ten vzoreček pasty si dám k pastám. Tak a pak tady mám, jo, tady mám žiletku, ta sem teda nepatří, ta patří do jiného. A tady jsou teda ještě škrabka na jazyk, dentální nit. A tady mám ještě vlastně jednu hlavici ke kartáčku, takže to si dám ke kartáčku. A tohle je teda špinavý, takže tam už se mi ten boxík nevešel, takže tady mám takový provizorní mističku z IKEA. Takže tady to šlo dobře. Tady vlastně stačilo to jednou vytřídit a pak se to prostě už,
udržuje, dává se to prostě do toho stejného boxu. Tak vytřu dno, který už je bohužel poznamenaný časem, protože tady je dno jenom z takového kartonu, takže to není vůbec vhodný. Proto tam mám teda ty boxy. A teď akorát už nevím, jak jsem to tam měla. Tohle bylo nějak tady. Tak. Jeden šuplíček by byl přerovnaný, to šlo rychle, to bylo v pohodě. Tak a teďko tenhle. Takže tam budu postupovat tak, že všecko vyndám. Všechno vyndám a rozstřídím to. Vidím, že tady mám nějaký repelenty na opalování, na vlasy. U půlky vůbec nevím, že to mám. Koukám, kolik mám repelentů. Tady mám takhle ze starý zmrzliny provizorní boxík. Ještě nějakou kosmetiku. Čistící gel na ruce. Říkám si, proč mám tolik repelentů, ale bylo to asi, když kluci někam jezdili každý na školu v přírodě, myslím. Už to ani nejde přečíst, do kdy to je, ale určitě to je už asi starý. Vůbec to nepoužíváme. Tady z těch repelentů nechám asi ty dva. Tohle vyřadím. Takže tak. Teď tady mám ještě nějaký, co je to vlastně proti klíčťatům, repelentní krém. Takže to je zase krém a to je spray. Takže to nechám. Takže tady mám tři. Teďko tady mám ty různé krémy na opalování. Tam většinou je, když je spotřebujete do jednoho roku po otevření, mám takový pocit. 12 měsíců od otevření. No, takže jakoby teoreticky by vám to všechno mělo vystačit, když to koupíte v létě. Tak jenom na tu jednu sezónu. Mě by docela zajímalo, jestli to používáte delší dobu. Protože já většinou teda, když to koupím v létě, tak to pak ještě třeba na začátku toho léta používám, nebo než se to dopotřebuje. Protože mi to je vždycky líto vyhodit, jo. Ale říkám si, že třeba to už ani neúčinkuje. Tohle už bude asi starý. Tato Nivea už bude stará. Takže tato půjde. A tyhle uvidím. A tenhle ten krém vůbec nepoužívám potom. A už je taky prošlej, takže ten taky půjde. Takže tyhle ty tak jako nechám s otazníkem. Tak tohle bude už taky prošlý. Takže to taky pryč. Pak tady mám ještě nějaký dětský krém na obličej do větru. Ale to už taky nic, takže to taky půjde. Tak, ricinový olej, to jsem používala třeba na řasy, ale bohužel to teda na mě nemělo vůbec žádný účinek. Ale ten zatím nechám. Tady mám gel na ruce, ten ale ty mám jinde, takže to dám na jiný místo. No, pak tady mám tady tu ústní vodu, Corsodil, ta je dobrá, ale už je taky prošla a tam už skoro ani nic není, takže ta taky půjde. No a teď tady mám nějak,
co na vlasy, lak na vlasy, ten teda já skoro vůbec nepoužívám, ale jako může se hodit. Takže ten si nechám. Tahle ta Nivea, to bylo úplně skvělý, to je jako spray pro lesk, ale už tam mám málo a nemůžu to vůbec jako nikde sehnat. Nebo kupovala jsem to asi v DMku, ale už jsem to tam od té doby neviděla. Takže jestli třeba víte, že to tam prodávají, tak mi dejte vědět, protože tohle bylo dobrý. Takže to si nechám. Jde na ty vlasy. Tohle je taky nějaký spray na vlasy, nějaký mlíko, uhlazující bezoplachový kondicionér, ale tam už nic není, takže to nevím, proč to tady je. Tohle jsem si vlastně kupovala v létě třeba k moři nebo k vodě, protože to je dobrý, jako chrání barvené vlasy. Obohacený o UV filtr, takže to je dobrý. V létě, no nevím, jestli už to teda taky není prošlý. No samozřejmě, 12 měsíců, takže to bude zase takový jako do té kategorie vyhodit, nevyhodit. Pak tady mám nějaký gel na vlasy, to podezřívám, že to je spíš kluků. Protože to asi taky nepoužívám, i když tohle jsem si asi teda koupila já. No. Tohle bylo asi pro kluky. A teda už bude asi taky prošlý, to vůbec nevím. Ještě by to asi fungovalo, ale už to taky vyhodím. Tak a já tady mám nějaký body scrub. Cukrový tělový scrub. No. To už taky jsem úplně zapomněla, že mám. Takže to si dám na vanu nebo na sprcháč a musím to dopotřebovat, protože to už je taky teda docela starý. Tak ale ještě to použiju. No a pak tady mám suchý šampon, který už je ale skoro prázdnej, takže ten taky půjde. No takže docela jako mi to ubývá. Docela to ubývá. Tak a proč mám tohleto v boxíku? To nevím, jo, to jsou nějaký... Jo, tohle je odličovací olej, který jsem zase si koupila po shlídnutí nějakých videí, že olej je dobrý na odličování. Ale bohužel já jak prostě trpím na to akné a mám takovou pleť, která skoro nic nesnese, takže tohle mi nesedlo, takže to taky bude. Jo, tohle je zelený jíl, to je zase dobrý na pleťovou masku. Úplně jsem taky zapomněla, že to mám, takže to bych mohla dopotřebovat od Garnieru. Maska na černý tečky, to jsem ale myslím kupovala kdysi klukům, ne pro sebe. Takže to jim dám nahoru do koupelny. A já mám tady nějaký vzorečky. Jo, to je vždycky na kožním. Co chodím třeba s akné, tak tam dostanu občas nějaký vzorečky. Tady ten Revolution, ten 30% AHA BHA peeling, ten byl takovej hodně populární, ale mě to teda taky nesedlo, mě to taky nedělalo dobře na tu moji pleť, takže ten taky půjde. Vzoreček, ten si dám zase někam jinam. A tady mám nějakou stoletou, to je asi z Avonu ještě. Takový ty, no to už je úplně zaschlý, takový ty masky z mrtvýho moře, ty byly dobrý, ale už je to taky zaschlý. Tak. Takže ani nevím, na co to teď využiju. A tady mám ještě, jo, občas dělám, že když mi dojde nějaký krém, tak si schovám krabičku, abych přesně věděla, co to je. To byl ten Cicaplast, to byl dobrý krém. Hodně dobrý krém, ale ne na moji pleť, zase mě to taky ucpává, ale je to strašně dobrý třeba i na nějakou takovou otlačeninu nebo odřeninu nebo něco, fakt to jako tu kůži jako úplně opraví, jo, fakt je moc dobrý,
A není zas tak šíleně drahej. Tak obal vyhodím. A pak tady mám tak ještě nějakou kyselinku. To občas použiju, to mi nedělalo tak zlé, jako tenhle, protože tady je ta kombinace AH i VH a tohle je jenom BH. Takže tohle si nechám. No, takže docela mi to prořídlo. Takže to mám radost, protože šuplík už nešlo skoro zavřít. Tak. No, nevím teda, jak to tady mám rozstřídit, protože takhle se to sem nevejde. Chtělo by to nějaký lepší organizéry by to chtělo. Jdu se podívat, možná ještě někde nějaký mám, abych si dala třeba zvlášť to na opalování a ty na vlasy. No, tak úplně se mi to tam nevejde. Takže tady ty na opalování tam asi dám. Tam dám takhle zvlášť. A tady jsem si teda dala něco na ty vlasy. Tady to je na tu pleť a tohle budou ty repelenty. Ještě možná ze spoda, protože ty teď nebudu používat. Je to takový jako provizorní, ale za mě lepší, než to bylo. Tak, tady spray na vlasy. Takže to by byla ta skříňka pod umyvadlem. Ty ostatní mám už celkem hotový, to akorát jsem to teda nenatáčela, protože jsem to dělala už dřív. A nenapadlo mě to, nebo možná mi to napadlo, ale nechtělo se mi. No a teď ještě ty čistící přípravky. Tak koupelnu mám hotovou, skříňku mám protříděnou. A teď jsem se přesunula vedle do technické místnosti, kde mám práčku, sušičku, boiler a takový fotovoltaika a všecko takový, všecko možný je tady. Takže tady je strašně málo místa. Mám tady jeden regál, kde mám boxy, ve kterých mám prací prostředky, různý čističe. Pak mám ještě boxy na boileru, kde mám na praní, na sušení. Všecko je to tak jako prostě z nedostatku místa. Ale myslím si, že to tady mám zorganizovaný docela dobře, že to je přehledný. Taky jsem o tom asi točila video, mám takový pocit. Takže tam vlastně uvidím všechno na první pohled, co mi chybí, co mi nechybí. Akorát, že jak je tady takový špatný přístup k tomu, tak já si všechny ty boxy vyndám. Podívám se, co mám teda, co nemám. Co nemám, tak si rychle napíšu, protože je mi jasný, že bych to v hlavě neudržela. Vymeju ty boxy, vyčistím si ty boxy, protože je to otevřená police, takže tam bude určitě hodně prachu. Kde mám třeba na dně, tak to si dám na stranu, abych věděla, že to mám teď používat, abych to dopotřebovala. A měla jsem zase místo pro nový čističe, co bych třeba chtěla vyzkoušet. Takže tady mám boxík s věcma na praní, mám tady ty ubrousky, na barevný prádlo, na bílý prádlo, pak tady mám na vodní kámen, dezinfekci, pak ty prací sáčky, tady mám zase na sušení, do sušičky, ubrousky, tady takovou vůni a čističe na skvrny, všechno možný. Tady mám různě hadry, mám to tady takhle popsaný. Hadry, kartáče, rukavice, igelitky, tamhle všechno možný třeba do vysavače. Tady mám prací gely, protože takhle od té pračky tady mám dobrý přístup, protože tady někdy mám ještě nákupní tašky a mám tam i tu podlahovou myčku, akorát teď jsem jí dala na stranu, abych tady mohla procházet, ale jinak je to tady teda docela hodně zaplněný, takže to mám takhle z téhle strany. A tady mám i teda čističe, který používám nejčastěji, abych taky tady k tomu měla dobrý přístup. Tady mám teda prací gely a vyváže. A tady už to mám různě rozdělený na koberce, čističe a tady mám takový, co používám míň.
zásoby třeba na záchod, na vytírání, tak. Tady mám různě zase speciální čističe na spáry, na plíseň, na nerez a tak různě. Tady vidím, že to mám v pořádku, to ani řešit nebudu. A budu teda vyndávat ty boxíky a pak bych si chtěla udělat tenhle první boxík a probrat ty hadry. Fujky, Lirinko. Fuj. Tam je to fuj. Jdi si někam hajnout. Takže tady to mám rozdělený. Podlaha, záchod, sklo. Tohle je z Actionu vůně na záchod, tak to tady mám asi jakože k tomu záchodu. Ale to jsem teda úplně zapomněla, že tady je. Tohle je fixinela na sprchový kouty, takže to sem úplně jako nepatří. To si dám taky na stranu. Takže domestos. Čistič na skla, tohle skoro vůbec nepoužívám. Použitý obal po vypláchnutí vodou odevzdejte do tříděného odpadu. Zbytek nespotřebovaného výrobku likvidujte s přebytkem vody do kanalizace. Protože jsem koukala ten repelent, že ten se asi nemůže vyhodit jen tak do popelnice, ten se musí asi odvíct do sběrného dvora nebo se tam poradit. Takže tohle můžu dát pryč. Tak, tenhle čistič ten používám. No, ten klin teda taky moc nepoužívám na to čištění, tenhle ten. Ale je to i na dlaždice, takže to bych možná mohla použít na vánoční úklid na dlaždice, takže to si ještě nechám. Tady tu citronelu jsem ještě vůbec neskoušela, to jsem koupila v tom Actionu a vůbec jsem na to nějak zapomněla. Přemýšlím, na co bych to tak mohla použít. Jestli to někdo máte, tak mi dejte třeba tip, na co to používáte, tady tu citronelu. Tak a tady mám zásoby, takový univerzální čistič, s kterým vytírám. To tenkrát manžel nějak kupoval v makru, takový velký balení a já už to mám tak dlouho. A já vlastně na vytírání mám tu podlahovou myčku a tam se dává asi jenom jedna kapička, jo, takže to... To budu mít ještě jako na hodně dlouho. Tak. Podlaha. Záchod a sklo. Tady mám plíseň, vodní kámen, prach, ostatní. Takže tady mám zbytek ze Sidoluxu. Já to ještě nespotřebovala, takže si s tím hnedka utřu prach. To byla taková krásná vůně, jak fakt nějaký parfém. Takže s tím si hned utřu prach, abych to konečně dopotřebovala. Pak tady mám nějaký malinký zbyteček, to je podle mě z Lidlu na vodní kámen. Takže to si taky dám někam jako dopředu, abych to vzala. Teď jsem nedávno třídila, to jsem teda natáčela,
co máme v botníku. V botníku mám takový dva šuplíčky a do toho jednoho si hážu paragony. Když přijdu z nákupu, tak tam hodím paragon a jednou za čas to vytřídím do takových těch desek, to jsem už natáčela. A v tom druhém šuplíčku mám takový různý blbůzky, co nevím kam s tím, tak to tam hodím. A měla jsem tam teda i na čištění bot a našla jsem tam nějaký spray, který musí být děsně starý. Ale je to osvěžovač textilií a má to odstraňovat pachy. Tak jsem si říkala, že bych to možná, no je tam úplně na dně, ale nevím, na co bych to mohla vyzkoušet. Mě napadlo třeba, když by člověk byl někde v nějakém zakouřeném prostředí, tak pak to vlastně nasákne i to oblečení nebo bunda, tak zkusit to na to, ale no, nevím. Tak, pak mám tady dezinfekční sprej, ten používám taky třeba, když je někdo nemocný, tak s tím stříkám vlastně splachovadlo, ten geberit nebo kliky. A někdy s tím stříkám i záchod. Prkínko třeba. Pak tady mám čistič Spar, ten od HG, ten je dobrý, ale hlavně co se týče Spar, co jsou třeba na zemi, jo? Když je to třeba v koupelně, takhle na stěně, tak tam to špatně drží, tam to hned steče, takže to není tak účinný. Lepší je, když jsou to spáry na zemi, ale je dobrý. Pak tady mám nějaký čistič na digestoře, to taky skoro nepoužívám, ale jako už tam toho moc není, takže mohla bych to dopotřebovat. Protože od té doby, co jsem objevila tu Vileda utěrku, ze kterou prostě se všechno vyleští jedním přetřením, nemusí se prostě používat mokrý hadr a potom suchý hadr, tak já i třeba digestoř, takový to čelo u umyčky a mikrovlnku. Všechno otírám prostě tou Viledou a je to skvělý. Linka zase chrápe. Tak, pak mám tady odstraňovač plísní od HG, ten taky není špatný. No a zde MK odstraňovač plísní, tak ten mě teda zase přijde, že moc účinný není. Takže jako stál pár korun třeba oproti tomu HG, ale nepřijde mi tak dobrý. Pak Savo, který já používám třeba na ten můj dres. S tím krásně vydrbu dres. Ale to jako nikomu moc, kdo má třeba granitový dres, tak jako nechci to nikomu doporučovat, protože já nevím, jestli mám pravý granit, to už jsem taky zmiňovala, že to, ale prostě mě to na ten dres funguje, takže to používám. Tady mám nějakou starou houbičku, to někam zapadlo, takže to vyhodím. Jinak tyhle košíčky nejsou dobrý, protože jsou takový vachrlatý, ideální jsou tyhle a jsou taky z Actionu. Tyhle jsou asi z Jisku, nebo já už, jo, z Jisku, ale ty stály pár korun, ale je to takový provizorní řešení. Takže plíseň, vodní kámen, takže se to tady zase takhle nějak seřadím. Vlastně ten vodní kámen, to tady někde mám, takže to si dám na stranu, takže nerez a ty textilie. Tak, další. Tak, tady mám čističe, co používám. Ne úplně jako nejčastěji, to jsou tamety, ale který používám často, tam to byly spíš jako zásoby. Takže tady mám ten čistič, no aspoň už končím první, ještě mám dva. Takže tím je u podlahu.
Tady ten Larin, no, taky jsem jako toho vyzkoušela docela hodně na ten vodní kámen. A jako neříkám, že je špatný, ale vadí mi, že se vlastně musí na to nalít. Takže se spotřebuje toho docela dost. Kdyby třeba to byla pěna nebo spray, tak by to bylo něco jiného a ten si tady dám, abych ho dopotřebovala a už ho nebudu kupovat. Teď mám největší favorit můj na vodní kámen je tenhle ten přípravek z DMK. Ten mám teďko nejoblíbenější. A ten mám tady i takhle přelitej do toho rozprašovače, protože on taky nemá rozprašovač. Jo, on je taky takhle, takže zbytečně. Ale ten mi nepřijde, že je takovej řídkej. Tenhle je hrozně řídkej. Tady ten zase není tak řídkej, ale stejně se toho zbytečně moc potřebuje a lepší je to nastříkat. Takže to mám tady. Jo, tady je ten můj zázrak na vodní kámen. Takže to si k tomu dám i tohle, abych to dopotřebovala. Pak tady mám cif. Ten strašně ráda používám, třeba jak máme tu kosku z umělý kůže, tak já to drhnu cifem. A tu kosku máme 16 let a vůbec ta koženka nepopraskala, takže asi to není úplně jako ideální prostředek na koženku, ale ničím jiným mi to z toho nešlo, protože Líla tam často leží a můj si tam dává nohy a tak, takže tímhle tím to jde úplně krásně dolů, takže na cif nedám dopustit. No pak tady mám úplně na dně, to byl taky nějaký ten, ne jakoby ocet, ale nějaký octový čistič z Actionu, tam mám na dně, takže to taky musím dopotřebovat. Tohle ta slavná ochrana sprchových koutů, která teda jako moc neúčinkovala, takže to si dám spíš asi tady někde mezi to ostatní, to dám. Tady jak mám to ostatní. Spíš přemýšlím, že pojedeme o víkendu k našim, takže to zkusím dát mamce. Jestli třeba nemají tu sprchovou zástěnu trošku jinou, že by jim to třeba fungovalo. Takže to si můžu dát na stranu, to mě teď napadlo. Tady mám tu sodu, bikarbonu z Actionu. Ještě tam trošičku mám. Úplně se to tam nevyplatí kupovat, není to tam zrovna nejlevnější v tom Actionu. To samý tenhle bílej ocet 10% z Nanolab, kupovaný v Rossmanu, taky se dá asi koupit za lepší cenu, to jsem tenkrát chtěla jenom vyzkoušet. Teď přemýšlím, že si k tomu ještě to fixinelo na ty sprchový kouty si dám asi k tomu ostatní taky. Takže zaprášený je to docela dost. Já si potom otřu rovnou i ty police, ve kterých jsou ty boxy, ale to už asi natáčet nebudu, protože je tam fakt hrozně málo místa. Takže se co dá. Tady to si dám asi tak. Ten Larin jsem si chtěla dát taky dopředu, abych ho dopotřebovala. A tenhle vlastně taky, abych ho dopotřebovala. Tak já to udělám nějak takhle, abych to viděla. Abych to měla na očích. Tak, pak tady mám svůj boxík, co používám nejčastěji, takže to je
do Mestos na záchod, pak používám tady to Alex, to používám na prach a na koupelnu mám ten, tady ten růžový čistič, ale jako je dobrý, ale nevím, jestli si ho pořídím ještě jednou. Zas úplně takový zázrak mi to nepřišlo, jo. Ale líbilo se mi, že to je ve spreji a že to je taková pěna, takže to tam jako hezky přilne, hezky to tam zůstane. Takže to je taková výhoda. No a pak tady mám ještě ocet taky v rozprašovači. No a tady se mi něco vylilo. Taky žlutý, nevím vůbec, co to je. Jestli to půjde dolů. Jo, naštěstí to jde dolů. Tak. To mám, myslím, daný na... Asi takhle. No a poslední tady mám. To mám jenom takový provizorní boxík, to je na koberce. A tady mi dochází ten můj čistič, jak mám na ten přístroj na to čalounění, na koberce. Takže jsem si říkala, že si budu muset pořídit novej. A protože se chystám čistit teda sedačku, takže budu potřebovat novej. A tady mám vlastně na roztoče. To bych taky možná mohla zkusit na koberec. Nebo loni jsem to, myslím, dělala. A na madraci u postele. To je úplně ten samej. Nevím, proč jsem si kupovala druhej. Jo, no, tady už toho moc není, tak asi... Asi jsem měla v plánu to čistit a nakonec jsem to neudělala. Jo, a tady je od Larinu zase na čištění koberců. To se teda přiznám, že už vůbec ani nevím, že mám. A ani nevím, jestli to teda využiju, protože já už jsem si oblíbila tenhle přípravek. A tohle už asi ani nevyužiju. Takže to dám na stranu. To samý, tahle pěna. Pěnový čistič na koberce a čalounění. No. To jsem použila, než jsem měla ten přístroj. A tam bylo dobrý, že vlastně třeba to křeslo, nebo ta židle, nebo ten koberec není tak úplně mokrej. Jo, že se vlastně nám nastříká jenom ta pěna, není to úplně takový mokrý čištění, ale jako spíš mi přijde, že to jenom tak jako osvěžilo tu barvu, než že by to vyloženě odstranilo nějaký skvrny. A tady to je vlastně odměrka, takže to mám u toho, ale tak to ještě nechám. Tak a tady mám... To jsem kdysi na to točila video, že jsem zkoušela tenhle přípravek. Byl to vlastně takový jako prášek na čištění. A taky bylo fajn, že ten koberec nebyl tak mokrý, takže to rychle schlo. Ale taky mi to přišlo, že je to podobný účinek jak tohle, že to spíš bylo jenom jako na provonění nebo odstranění nějakých pachů, ale ne jako na vyloženě na skvrny. Jo, to mi nepřišlo. No, ale tak to možná vemu taky ještě našim. Že mají taky pejska, tak by se jim to mohlo hodit. No, takže tady to bylo docela v pohodě a teď jdu ještě na ty hadry. Takže já jsem si tady koupila od Vyledy sadu takhle hadříků. Byly tam tyhle tři barvy, růžová, zelená, modrá a tady už jedny mám, co jsem používala. Takže ty si nechám.
A pak tyhle, takovou sadu jsem si kupovala v Actionu a jako s nima moc spokojená teda nejsem. Ale ty hadry vůbec nesajou. Zase nejsou špatný na prach, jo, ale když potřebujete prostě vyloženě něco utřít, tak nesajou. Takže tady jich mám asi takhle, že by jich bylo po pěti. Nebo možná ještě tyhle dva, že k tomu byly. No, taková to byla sada, takže nechám si asi jenom tenhle žlutej na prach. A tady už vidět, že to je nějaký, že už to udělá i takový jako žmolečky. Takže nechám si asi takhle žlutej, oranžovej na prach. Tak, tyhle asi půjdou. Tohle mám takový hadřík na třeba obrazovku nebo počítač. Takový moje stoletý hadry, který už jsou špatný docela. Ale bylo to od Spontexu, ale už jsou docela starý. A tady se s nima Líla pohrála. Takže si třeba takhle nechám jeden. Jo, tenhle ten je taky ještě. Ne, pak jsem měla ještě vlastně takovou sadu. A to nevím, jestli bylo z Pepka nebo odkáď. A tam bylo vždycky takhle napsaný, na co to je. Polish, jako naleštění. A flór je podlaha. Pak tam bylo, myslím, ještě na sklo. To asi mám ve špíně. A tenhle ten je taky okousaný. Lili, kdo to udělal? Kdo to udělal, tohleto? Tady to okousaný. No, dělá, že nic. Pak tady mám takovej, no, ale to je takový malý hadřík, ten mám docela teda oblíbený. A tady to jsou všechno ty starý hadry, takže to vyřadím. No, tenhle možná, no. Tak je okousanej. Tak, na 60. Tam ty se mohly prát jenom na 40, ty z toho Actionu, což mi taky jako docela vadí. Takže tyhle ty všechny se s nima rozloučím. No a hned je místo v boxíčku. Takže přemýšlím, jak to tam složím. Tak, a je to pěkný. Lilinka už je zase v přepravce zalezla, ta má svoji pohodičku. No a já si teda ještě utru ty poličky, tady ty mý přípravky na praní si vyndám a taky si to tam ještě utru, když už mám teda vyndaný ty boxíky a budu mít hotovo. No takže dnešní video u konce, já se s váma loučím a příště chystám třídění v kuchyni a nejspíš teda ve spíži nebo v nějaký potravinový skřínce. Tak se mějte moc fajn, budu ráda za každý like a těším se zase u dalšího videa. Ahoj!